cara, por capilha na água, não me não gosto de mim. Olha, brega. Não. Assim. Eu estava a rir. A boa moderátora znáte, když tak vezmeme to takhle, tak jenom bleskově řekněte, co máte za nej. No dobrý, no dobrý. Povídej. No já si líp. Marek. Perfektní. Dík. Rybra známe, dál. Fejzy. Nefroník. Petře, ty nejsi šnercemány. Nejsem. Dobře, já ti to založím. Já mám tady sekáč. Jo. A to je sekáč. To je vidět. Dál. Aha. A1N1. A1N1, jasně. Jak jsi? Vyusek. Tomas TR. A, hodně dobrý nick skoro. Lukáš. Dobrý. Gosi. No, nový nick. Malcolm X. Milošek. Astra. A jasně, Redbox, toho známe. Skrubol. Nic se mně. Dab. Kepaka. Nahlas. A jasně, Kilovat, jo? Kilovat, už není. Kepaka. Tamhle tam sedí v tí krtek. Dvojka. Nejsou. Nejsou. Kouďák. Čumpy. Grau 15. No. Lipan. Kovacov. Průserář. Vytoušek. Jasně. Milost. A bos 8. Tak, pánové. Nejarda. Jsem říkal, že to Kašpar nepřijde. Když dorazí, nevím, třeba dorazí. Okresní výrobní správy a všechny zemědělské závody spolu s okresními a místními národními výbory jsou odpovědní za to, že veškerá tráva bude pokosena, usušena a uklizena.